Jak to bylo na Vánoce? Já něco vím, řekla kočička Pejskovi. Pan Čapek musí napsat na Vánoce něco pro děti. Něco o nás, o Pejskovi a kočičce. Ale neví, co psát. Sedí a přemýšlí a nemá žádný nápad. Musíme mu něco poradit. Tak dobře. Půjdeme k panu Čapkovi na návštěvu a něco mu poradíme, řekl Pejsek. Tak šli k panu Čapkovi. Já vím, řekl Pejsek cestou, já vím, co mu poradím. Může napsat, že ty jsi princezná a já princ. To ne, řekla kočička. Já nejsem princezná a ty nejsi princ. Děti mu to nebudou věřit a řeknou, že to špatně napsal. Musíme mu poradit něco lepšího. Třeba, co máme nebo nemáme rádi, když si s námi děti hrají. To je dobrý nápad, odpověděl Pejsek. Někdy si s námi děti nehrají hezky. Přišli k domu, kde bydlel pan Čapek. Pan Čapek seděl doma a přemýšlel a vůbec nevěděl, co psát. Ach jo, to je zlé. Nemám žádný nápad. Asi potřebuju poradit. Najednou někdo zaťukal na dveře. Čuk, čuk, Dobrý den, my vám jdeme poradit, co napsat na Vánoce. Děkuju vám, pejsku a kočičko, řekl pan Čapek. Já tady sedím a přemýšlím už sedm dní a sedm nocí, a pořád nevím, co pro děti napsat. Jsem moc rád, že jste mi přišli poradit. Dám vám za tu radu, co budete chtít. Nebude to drahé, řekla kočička. Napište, že kočka má ocas. To vím, odpověděl pan Čapek. Proč to psát? Protože kočka má krásný ocas. Je pro kočku důležitý a má ho moc ráda. To taky vím, řekl pan Čapek. To není pro děti nic nového. Ale některé děti nevědí, jak si s námi hrát. Někdy nás za ocas tahají a to moc bolí. Jednou mě jedna holčička tahala za ocas a já jsem si s ní potom nechtěla hrát. A ona si pak myslela, že nejsem hodná ale mě to jenom moc bolelo. A některé děti zase nás pejsky tahají za uši a to taky moc bolí. Jednou mě jeden kluk tahal za uši a já jsem na něj musel štěkat. A on pak řekl, že jsem zlý. Ale mě to jenom moc bolelo, jak mě tahal za uši. Tak musíte na Vánoce napsat, že děti nesmějí tahat pejsky a kočičky za uši ani za ocas. Pan Čapek jim za dobrou radu zaplatil. Kočičce dal Vánočku a Pejskovi salám a cukroví. Vidíte, že to nebylo moc drahé, řekla kočička. Tak vám děkujeme a přejeme vám veselé Vánoce. A šli domů. Pan Čapek všechno napsal tak, jak mu řekli. Napsal to dobře. A vy teď víte, co děti nesmějí dělat a jak to bylo na Vánoce.